Hlavně ne nám. Proč tohle jste to? Pro Filipa Čermáka! Karel Devěru Čibakeryho! Tady se nepije. Potkali jsme náhodné chodce. My ho můžeme štady. Klešatého plešouna Jiřího Kamůrka. Měj se, jak mu svítí. Zarostlého ševčů, měj se, jak mu roste. Filipe, vole, jestli nás tam někde slyšíš, v té Praze, hele, vidíte, vole, na kulaťáku nebo kde bloudíš, jestli tam máte vůbec signál v té Praze, ty vole. Tak si tady pojďme, vole, slíbit, že příští rok se... Vysereš na přítelkyni. A přijedeš se nám a rozdýna, hej, učo zasmí světla. Chtěl jsem ti, vole, ukázat, jaká je tady party! Filo, chtěli jsme ti ukázat, jaká je party, ale ty směje asi ty světla, ty vole. A počkej, až se rozjede, tak ti ukážeme lidi, jo? Všecko toho, co Filip Čermák přišel. Ale mimochodem přesně víme, kdo za to může. Může to Palá. Promiň, Bobe, promiň, ale tak může za to Robin Palán, že? Tak kdo jiný, promiň, ale tak je to tvoje chyba, tak co naděláme? Maturantům všechno nejlepší do nového roku, ale letos neznám žádné maturanty. Znáte nějaké maturanty? Bohužel. Já nematuroval ještě nikdy. Jsem taky nematurovali. Ale Filo, abys věděl, co jsi přišel, dívej, vole, ti lidi, ty vole. Všichni, vole, kvůli tobě. Takže kurva, za rok
ve zdraví, ve štěstí, v lásce, bla bla bla. Kanál 9 pro Jima Kerryho. Konec.